Tak ahoj, vítejte u nového videa a tentokrát to bude další povídací, ale bude to Q&A. Já si myslím, že tady to Q&A rozdělím na dvě části, protože tu mám otázky, co jsem si sepsala já a pak, co mi doufám pošle moje kamarádka. Myslím si, že budou takový jako pikantnější, ale mám tu otázky, co by vás... Mám tu otázky, co by vás mohly zajímat. Mám je teda sepsaný zase klasicky v telefonu a... Doufám, že se vám bude líbit. Nebo jako první otázku, co tu mám, co jsem si sepsala, je, co jsem vystudovala. Takže já mám vystudovanou střední průmyslovou školu oděvní v Holešovicích a už mi přijde, že jsem všechno zapomněla. Takový ty, co se týče těch odborných názvů nebo opisování, oblečení, jak si můžete všimnout, občas mám prostě trošku problém, protože už je to nějaká doba, co jsem tu školu vystudovala. A už se to všechno tak jako, už tak jako všechno odletělo, no, ale bylo to, myslím, že to byla zajímavá škola určitě, kdo se, nebo kdo by se chtěl stát jednou nějakým návrhářem, nebo dělat cokoliv jakoby v tomhle oboru, tak si myslím, že je fajn tu školu vystudovat, protože opravdu vás tam jako všechno naučí. Vím, že jsem pak byla úplně, že jsme prostě všechny ty postupy, jak se to všechno šije, vlastně uměli pomalu nazpaměť. Máte tam jak praktickou část, tak tam vlastně pak chodíte i na nějaký praxe, to si vy zařídíte. Já jsem třeba měla praxi v Národním divadle a bylo to hrozně fajn. Měli jsme samozřejmě i super profesorky, některé byly trošku ostřejší, ale to prostě k tomu patří a myslím si, že i díky tomu jsme pak uměli a hlavně odmaturovali tak, jak by si myslím, že oni představovali a tak, jak by jsme měli i my, vzhledem k tomu, že ten obor spousta lidí chce dělat i do budoucna. Ale představte si školu plnou holek, no. Takže to bylo takový zajímavý, že prostě já jsem neměla takovou tu klasickou střední, kde prostě máte to tak jako 50 na 50 holky kluci, ale máte tam prostě, pardon, musím si nějak usadit, ale máte tam prostě 99,9% holek, no. Takže to bylo zase byla to zase jináčí zkušenost. Ale myslím si, že asi úplně všichni jako by to nemuseli zvládnout, no, protože holky, no. Nice start, Teo. No a přišel nám tu Teo, že jo, protože Teo. Jdi za mnou? Tak pojď. No. Au, au, pojď. Ale já nic nemám, prdolku. Tak jako druhou otázku tady mám, nebo co by si možná mohla lidi hodně myslet, jestli bydlíme s rodičema, tak s rodičema nebydlíme. Ono to může vypadat v těch vozích trošku matoucí, ale my bydlíme vlastně jak kdyby v bytovce, i když to bytovka není, jsou to prostě čtyři velký rodinný, nebo rodinný, no jsou to čtyři velký rodinný byty. A vlastně naši, my bydlíme tady a naše bydlí napříč, ne. My bydlíme tady a naši bydlí jakoby na kříž dole se zahradou. Takže se vidíme častěji, než si myslím, že to má většina lidí, ale když my jsme hledali nějaký společný bydlení s Honzou, tak bychom se akorát vlastně stěhovali z Budějek, protože tam měl půlroční hostování a nic moc jsme nemohli najít a i vzhledem tomu, že on trénoval, já nechci říkat kde, protože nechci dělat, kde bydlím, když si myslím, že spousta lidí to ví. Tak vlastně on měl tréninkové hřiště někde a já od toho jsem měla 5 minut práce, takže jsme chtěli prostě bydlet v nějaký té oblasti, aby jsme to neměli moc daleko s dojížděním. A vlastně jediný volný byt byl tady tenhle a akorát před náma se někdo odstěhoval, takže si myslím, že nám to vyšlo úplně nádherně. Museli jsme si teda všechno koupit, ale paní, co nám to pronajímá, je naprosto úžasná, takže jsme tam měli nějaké určité výhody vzhledem k tomu, že naše tady už žijou nějakou dobu a zná je, takže to bylo naprosto úžasné a jsme za to hrozně rádi, ale nebydlíme s našima. Ani si upřímně už nedokážu představit, že bych bydlala s našima, protože si samozřejmě mám hrozně ráda, ale prostě ne, už myslím, že jsme oba dva natolik starý, aby jsme bydleli spolu a hlavně už spolu chodíme docela dlouho a v Budějkách už jsme taky žili spolu, takže jsme měli takovou tu svou domácnost a ono zase se pak stěhovat zpátky k rodičům si myslím, že plně
úplně by to nemuselo všem vyhovovat. Jako další otázku to mám. Náš spolubydlící, měli jsme spolubydlícího vzhledem k tomu, že máme tak velký byt, protože máme vlastně 3 ložnice, obývák s jídelnou, 2 koupelny a kuchyň. A spolubydlícího jsme měli, to byla i výhoda toho, proč jsme vlastně na tenhle byt řekli, že se sem půjdeme stěhovat. Ale už s náma teda nebydlí. Ale bydlel s náma, tyjo, jak dlouho s náma byl? Podle mě 2 roky. 2 roky s náma byl, no. Jmenoval se teda taky Honza, to bylo vtipný, no. A byl to vlastně Honzův spoluhráč z fotbalu a znali se od malička, takže my jsme se chtěli někoho, komu prostě můžeme 100% důvěřovat, protože jak jsem říkala, všechno jsme si sem kupovali, takže jsme úplně nechtěli, aby jsme se jednoho krásného dne vrátili domů a polovina věcí tady nebyla. Ale ne, měli jsme, byl super, jako já za ní nemůžu nic špatného říct. A hrozná výhoda byla i toho, že jsme měli prostě každý tu svoji koupelnu a to, že jsme vlastně každý, i kdyby prostě tady žili dvě, ne rodiny, ale prostě takový 2 samostatné jednotky. Ale už s náma teda teď podle mě červen, srpen, září, říjen, listopad, vlastně už čtyři měsíce s náma nebyli. Další otázka je, proč už s námi nebyli spolubydlící? Není, to je už, ale můžeš přestat. Můžeš se tady přestat umývat. No, ten se natáčí. Přijde vám to normální? To je už Tak. Spolubydlící s náma nebyli z toho důvodu, že bychom ho tady nechtěli, ale má jiný angažmá, takže pro něj úplně to Praha nebyla vyhovující místo na dojíždění. A to je asi jediný důvod, proč s náma nebyli. Není to, že bychom ho tady nechtěli, nebo že bychom ho vyhodili, nebo něco takového vůbec. Prostě akorát to změnil angažmá a už to nebylo úplně výhodné pro něj tak daleko dojíždět. Jako další otázku tady mám, co vlastně dělám, což si myslím, že by, nebo takhle, myslím si, že já jsem to nikde neříkala, nebo jako nezdělovala nikde na weblozích nebo v nějakém videu. A já vlastně dělám v rodinné firmě, která vyrábí a prodává kusové koberce. Myslím, že jsme jediná firma v České republice, která je založena v České republice a sama si vyrábí a dováží zboží. Dovážíme teda z Indie a z Turecka hlavně. A dodáváme z 95% do zahraničních firm. Příklad Westwing, Vivre, Wayfair, Amazon. Takže takový jako by velkokorporát. Větší firmy, ale samozřejmě prodáváme i zákazníkům. Jsme i na českém trhu, dodávali jsme i tady českým firmám, ale my hlavně teda hlavně o nás teda má zájem ten zahraniční trh, protože si myslím, že máme docela širokou škálu zboží, co můžeme nabídnout, ať už je to vlastně jako levný, střední a to luxusní zboží. Vlastně my všechno, co máme doma, máme od nás z firmy. A Touši, to bude super video, opravdu, jak ty si tak, ne, přestaň. Takže dodáváme většinou na zahraniční trh, úplně tady nechci zmiňovat tu firmu, ale myslím si, že pokud jste trošku zběhli na internetu, tak si to dokážete určitě dohledat. A jako další otázku tu mám, jak je pracovat s rodiči. No, co si budeme namlouvat, no, je to dřina, ne, je to fajn. Není to asi úplně taková procházka růžovým sadem, jak si všichni myslí, ale zase máte takovou tu, jak bych to řekla, víte, že se na ně můžete spolehnout, co se týče firmy, nebo jako ne, teď co se týče firmy, ale co se týče pracovních záležitostí. Ale pohltí vás to, no, určitě nemáme takový ten klasický vztah rodiče dcera, protože vzhledem tomu, že v té firmě dělám už podle mě 5 let, tak teď mi tady bude kňučet. Vzhledem tomu, že v té firmě dělám 5 let, tak se náš vztah hodně odvíjí od práce, takže kdykoliv se vidíme, i mimo práci, tak řešíme
hodně firmu, nebo ne hodně firmu, ale prostě ji řešíme. Jakýkoliv maily, nebo že něco přišlo, nějak, že nám napsal někdo novej a takhle. Ale snažíme se to i vypouštět, i když to prostě nejde. Já jsem fakt takový, mi přijde jako magor, co se týče té práce. I teď dneska ráno jsem ještě dělala věci do práce, i když mám volno, ale prostě momentálně máme sezonu kobercovou, takže toho je fakt hodně. A už teda neděláme o víkendech, když jsme dělali ještě o víkendech, protože jsme byli v nákupním centru nebo v obchodním domě, takže jsme měli otevřeno i o víkendu, teď už nemáme, protože máme svoji vlastní jakoby jednotku, takže můžeme si určovat svoji otevírací dobu, i když teď máme zase zavřeno, že? Díky vládním nařízením nebo opatřením, ale jako do práce chodíme, máme toho pořád hodně. A já teda, co vlastně tam dělám, tak jak bych to řekla, dělám tam všechno, ale hlavně, co teda dělám, je, že se vlastně starám o ty velký partnery, takže si s nima mailuju, listuju zboží, fotím zboží, ořezávám jakoby koberce, fotky koberců a komunikuju se zákazníkama. Takový ten zákaznický servis klasický, protože jsme teď rozjeli svůj e-shop, tak to fakturuju, posílám faktury, takže jakákoliv komunikace, nebo já mám na sebe přesměrovanou teda pevnou linku, protože hodně lidí volá i o víkendu, tak to mám taky, že zvedám, ale to už si myslím, že teď docela to opadlo, vzhledem tomu, že už fakt máme podle mě tak rok a půl, jenom prostě pondělí až pátek, tak lidi už přestali volat i o víkendu. Ale taky ten servis o ty zákazníky a o ty větší partnery, tak to mám na starosti já. A je to záhul. Ale ne, jako je to super. Přijde mi, že teď se to, jakoby, co se týče toho internetu, se to hrozně rozjelo za poslední možná 3 roky. Nebo co aspoň vidíme my. Tak to má obrovský nárůst ve všem. Prostě kdybyste viděli, kolik lidí si koupí koberec na internetu, to byste tomu sami nevěřili, teda hlavně ze zahraničí. My nejvíc objednávek máme asi z Anglie a z Německa, což máme hroznou radost z toho, že nás takhle jak kdyby podporujou, nebo jak to říct. A myslím si, že to bude akorát nahoru, no. Takže teď máme trošku problém, ne problémy, ale teď je trošku, jsme omezený z důvodu toho, že vlastně je zavřeno, tak pro ten malý obchod to úplně není nejlepší, ale to nemá nejlepší asi nikdo, ale důležité je, že ty lidi objednávají na tom internetu a že nám věří. Pak tu mám otázku, moje nejoblíbenější značky, co se týče kosmetiky. Protože víte, že mi ne furt, že bych si furt něco objednávala, ale že ráda i zkouším nějaké nové věci, ale asi jako moje nejoblíbenější si myslím, že top 3, když to tak řeknu, co se týče jakoby čištění spíš, nebo jakoby spíš platí než jakoby kosmetických produktů, protože jako co se týče rasenek a takhle, momentálně mi přijde, že jako hledám nějakou dobrou rasenku, protože jsem teď měla 2 a úplně nebyly to, co bych si představovala, i když jsem si myslela, že to bude to, co jsem si představovala, tak spíš si myslím, že to, co se týče pleti, tak by to určitě byla značka Laneige, pak by to byl asi Origins a pak asi možná, jako já nemám úplně značku, ale spíš ty produkty, což by byl asi od té Sebamed ten cleansing foam, protože to fakt používám léta a můžu za to dát jako ruku do ohně. Fakt vám to krásně vyčistí tu pleť a zbaví vás to těch černých teček. Takže to je úplně super produkt, ale to z té značky používám teda jenom tady tohle. A pak asi můj druhý nejoblíbenější produkt by byl ta Bioderma. Když se bavíme jenom o těch produktech. Ten gel, dávám tady však dolů link do popisku zase. Jak se to přesně jmenuje, je taky vlastně odličovací, používám to už teď podle mě skoro možná rok nebo 3/4 roku a fakt jsem s tím hrozně spokojená, protože já si hlavně zakládám na to, abych měla večer jakoby čistou a hydratovanou pleť a přijde mi, že vám to krásně vyčistí pleť, aniž by to byla nějaká jakoby šílená chemie, jak to říct slušně. Je to takový jako gentle a nezarudne mi potom hned obličej, což se mi občas u těch produktů stává, když jsou trošku víc buď parfumovaný, nebo jsou takový drastičtější na vaši pleť. A jako poslední tu mám moje oblíbené značky v oblečení. A tam to bude asi jednoduchý, to bude asi klasicky prostě Zara, protože mi přijde, že teď se jakoby zlepšili i s těma jakoby basic kouskama a mám hrozně ráda ty jejich džíny. To mi
ty mám džíny, jsou fakt super. I když mám teda i ráda džíny teda ze Stradivarius, doufám, že to říkám dobře, nevím, jak se to moc vyslovuje, tak tam mám také odtud ráda džíny, ale miluji ty Zara svetry a hlavně mám hrozně ráda i ty kabáty ze Zary, protože jsou fakt kvalitní a vydřívám dlouho. Mám takový šedý klasický kabát ze Zary už podle mě možná čtvrtou sezonu nebo třetí určitě a furt vypadá jako novej. A hlavně vás jako zahřeje. No a druhý by byl asi Asos. I když z Asosu jsem si teď dlouho nic neobjednávala, tak tam mám taky ráda ty věci, protože je to prostě taková široká škála všeho. Vlastně tam najdete úplně všechno. Ale jakoby za e-shop by to bylo určitě ono. A myslím si, že momentálně všechny zákaznické servisy se hrozně zlepšily, protože vlastně ze Zary, když si něco objednáte, nesedívám to, tak prostě na tom jejich, na těch jejich stránkách vlastně si akorát pak vyberete zboží, co vám nesedí, on tam jenom napíšete, proč vám to nesedí, tam máte na výběr podle mě z 6 věcí a oni klasických vám i přijedou kamkoliv a vyzvednou si to tam, takže to si myslím, že je taková super přidaná hodnota vůči tomu, co se teď děje. No a to by byly asi tady ty dva, no. No a Zalando, to by byl asi třetí, poslední momentálně teď, co? Protože mi přijde, že se to, protože to je taková jakoby dobrá značka, já úplně to Zoot a nebo to About You úplně nemusím, protože se mi úplně jakoby nelíbí ten koncept té stránky, ale to Zalando je fajn a mají tam taky rychlý termíny dodání, teď naposledy jsem se tam něco objednávala, tak mi to podle mě přišlo do 2 nebo do 3 pracovních dnů. A velikost tam sedí, vrácení taky není žádný problém, nebo nikdy jsem zatím neměla. A mají tam taky super výběr, vlastně to, je to vlastně klasický, na klasickém principu jako Asos, vy prostě tam mají tisíce značek a vy si pak akorát buď můžete vyfiltrovat, nebo vyberete si, co chcete a najdete si to. Objednávala jsem tam, teď mám se kabát na rozkám a krásně i podle fotky vypadá to skoro totožně, takže to je fajn a já jsem si tam objednávala vlastně ty dvě měkčí, co to mám a jo, ten kabát z Manga vlastně jsem si objednávala tam, protože na Mangu byl vyprodaný, tak ten mám taky z Zalanda a ten je teda naprosto úžasný, tenhle od té doby, co ho mám, tak ho podle mě nosím každý den do práce skoro a protože bych ho ještě ráda unosila, než předtím, než bude fakt jako zima, takže jsem s tím jsem taky spokojená, takže Zara, Asos a Zalando. A to by bylo z téhle první části všechno. Určitě se těšte na tu druhou část, protože si myslím, jak jsem říkala, bude taková možná pikantnější, úplně nevím, co pro mě Hanka připravuje, nebo nepřipravuje, ale co pro mě zapisuje. Ale to se dozvíme, myslím si, že všichni. Možná by bylo fajn, že si ty otázku přečtu, až když budu natáčet, abyste viděli i tu moji reakci, co mi napsala. A doufám, že se vám video líbilo. Určitě do budoucna plánuju další Q&A, ale tentokrát jsem to jakoby vymýšlela samo se ty otázky, takže vás možná pak poprosím, jestli máte nějaké otázky klidně už teď, tak to můžete dát dolů do komentářů, já se to pak ještě tak sepíšu. A to bude všechno. Doufám, že se vám video líbilo. Budu ráda, když něco začnete odebírat na mých sociálních sítích, na Instagramu, případně tady dole na YouTube a určitě se brzo uvidíme u dalšího videa. Tak zatím ahoj!